já jsem na kole jezdil vždycky od malička hrozně rád, protože táta závodil na kole a dědeček závodil na kole, že mě k tomu tak trošku vedli. Potom později jsem dělal různé sporty a taťka se znal s Jirkou Kaňkovským a tam jsem začal závodit. A tam jsem závodil někdy od roku 2012 až do 2020, když jsem byl junior. Takže tam jsem vlastně objel tu svoji celou juniorskou kariéru v jednom týmu a pak se mi zadařilo párkrát v juniorech a dostal jsem se ven do development týmu DSM v té době a tam to vlastně začala ta pravá cyklistika. Teďka jsem na tom nedávno přemýšlel, když jsem takhle začal přemýšlet, jestli budu profesionální cyklista. Samozřejmě jsem vždycky chtěl být co nejlepší a jezdit nějaký velký závody, ale nikdy jsem to asi nedělal, ani jsem nepřemýšlel v těch juniorech, že já musím teďka zajet závod, abych byl pak profi, abych nemusel dělat tadyhle práci, to jsem nad tím asi moc nějak nepřemýšlel a všechno to nějak prostě přišlo postupně. Tím, že se dařilo, tak se mi podařilo stát ven a pak už to bylo všechno mnohem jednodušší, takže to ani nebylo tím, že bych se nějak soustředil na to se tam jako prosadit, ale spíš mi to bavilo a posouval jsem se dál. Asi na té Vueltě, jak se mi podařilo vyhrát tu etapu, tak už jsem si říkal, jo, tak teďka už to není jen asi náhoda, že teďka jo, tak podařilo se mi tady dostat tím, že jsem dělal to, co jsem měl v týmu, že jsem makal, ale pořád jsem si to bral jsem takovou na lehkou váhu a myslím si, že to je i možná správně to nebrat nějak moc seriózně. Ale to, že se mi podařilo vyhrát na té Vueltě, to by bylo fajn. Ale to takový i zapsání do historie, protože i u nás v Česku se to moc lidé nepovedlo. Určitě tam nějaký nápad, co bych chtěl jako výsledek zajet. Samozřejmě třeba být na pódiu na Roubaix by bylo boží, nebo jednoho dne mít třeba medaili z mistrovství světa, to by bylo super. Ale těžko říct, no teďka jak se mi blíží ta tour, tak by bylo fajn, protože na první Vueltě se mi podařilo vyhrát etapu a co mi říká, jo, tak třeba je reálný vyhrát i na tu etapu a člověk řekne, jo, tak proč ne, že jo, takže nad tím takhle přemýšlím, ale uvidíme, no, třeba jednoho dne vyhrát etapu na každé Grand Tour, to by bylo taky fajn. To, co přinese budoucnost, tak nějak to bude, no. Popravdě, když jezdím teďka ty velký závody, tak mě to občas baví víc a víc. Samozřejmě, když člověk nemá nohy, tak ho to moc nebaví, ale když se na to člověk dívá trošku z pozitivní stránky, tak je to vždycky lepší. Než kdyby říkal, tyjo, dneska to je hrozný, ale pak si člověk domů, jo, tak mohl jsem být třeba tady dělat v kanclu nebo něco takového, tak to radši budu na tom kole jezdit a příště to bude lepší. No. Já popravdě jsem vždycky člověk, který mu ty emoce dojdou trošku později, nebo nemám nějaký úplný nátlak emocí a když se mi podařilo vyhrát na Vueltě, tak jsem to jako jo, tohle je cool, ale myslel jsem si, že to bude třeba trošku jinačí jako pocit, ale pak s postupem času si člověk i uvědomí, že třeba to, že má šanci se projet na kole s tátou nebo být nějaký cool moment s rodinou, tak to je úplně skoro na stejném levelu, jako když je pořád člověk někde pryč, než kdyby vyhrál někde nějaký závod velký. Samozřejmě to je super a je to něco, k čemu makám celou dobu, ale i pak ta cesta mi přijde víc než ten úspěch. To je moc dobrá otázka, co mě žene dál. Si myslím, že tohle se snažím i sám zjistit, co je přesně to, co mě žene dál. To je asi někde ve mně, co ještě jsem asi úplně nezjistil. Samozřejmě se snažím být co nejlepší a snažit se udělat hezké výsledky a udělat hezké zážitky s týmovými kolegama. Tak cyklistika mě naučila moc věcí, asi bych nedokázal vypíchnout jednu věc. Určitě to je to, že se člověk nemá vzdávat a i když se mu nedaří, tak brát tu prohru a jako nějakou lekci a použít to a snad jako udělat lepší výsledek příště. A pak samozřejmě díky cyklistice jsem potkal hrozně moc lidí, kteří jsou hrozně fajn a o kterých jsem se moc naučil. Někteří lidi byli i pro mě takový už i mentoři, jak se dívat na život a tak dále, takže to taky beru moc jako důležitou věc. V těch těžkých chvílích je důležité mít někoho, na koho se člověk může obrátit, a to jsou rodiče, kamarádi nebo někdo z týmu, tak je fajn si o tom třeba povídat a pak vidět ten důvod, proč to ten člověk dělá, nebo prostě z jakého důvodu
to chce v tom pokračovat, jestli ho to prostě jen baví a nějak si uvědomit, jestli to má třeba cenu, ale hlavně třeba pro ty malé cyklisty mít v tom tu radost a trošku té hravosti a tak dále. Táta a mamka byly vždycky mojí 100% podpora a teďka si to aj uvědomuji víc a víc, že nikdy mi do toho nějak extra netlačili, to vždycky bylo moje, ale když jsem potřeboval podporu, tak tady pro mě byli. I když to nebylo v některý časy jednoduchý, tak se vždycky snažil udělat 100%. A pak 100% Mire, přítelkyně. S Mire se hodně navzájem podporujeme. Já se ji snažím podporovat na 100% a ono mě podporuje taky takhle. Samozřejmě občas je to složitější, když máme nějaké závodní programy, ale o to je to pak lepší pocit, když se to člověku podaří jako sladit dohromady a vidíte se a tak dále. No. Já asi bych neřekl, že cyklistika je můj život. Samozřejmě je to náplň teďka toho mého života, ale tak vím, že samozřejmě na tom kole budu jezdit pořád, ale asi to nebude 24 hodin denně. A jako, když se na to podívám trošku pragmaticky, tak tu cyklistiku budu dělat třeba nějakých 35, když bude dobře, možná díl. A pak uvidíme, třeba není to jako věc na celý život, takže si to užívám, když se mi teďka daří, já jsem zdravý a uvidíme, co bude dál. Jak bych chtěl, aby si na mě lidi pamatovali, tak asi, že nejsem nějaká star, že jsem úplně normální. To se mi třeba líbí u toho Zdeňka, že kdykoliv jsem s ním závodil, ale to jsem ještě byl chviličku ve Wortu, tak vždycky mnou přijel před startem, poplácal, jak se máš, co a teďka dělá to samý, že jo, jezdí a je na závodě míru a s klukama tam je, což je hrozně fajn, že to je úplně normální člověk. Takže si myslím, když bych byl schopný inspirovat ty mladý a ostatní cyklisty takovýmhle stylem, tak by to bylo hrozně fajn. Samozřejmě mít super výsledky a mít někoho, na koho si můžete dívat v televizi a fakt mu fandit a občas se mu něco povede, jaký super, ale myslím, že tohle je ještě trošku něco víc.